Čau ľudia, som tu se Zikmundom, připravili jsme si pro vás multiplayer z mapy Survival Island. No, to je velmi lahodné, ale já mám tady, tyjo, jaký mám ping schválně, počkej. Ó, ty bláho. Kolik? 46. To je docela dobrý na Minecraft. Myslíš? No, tak to je v řití, mám jenom jednu. No. He, počkat, proč nemůžu kopat? Možná si mi... Já nemůžu kopat. Jo, tak počkej. Nemůžu kopat ti, počkat, co je tady v tom? Welcome to... You should probably play it. Už seš op, už můžeš snad kopat. No, tak ale mohl bys mi nějaké to wooden dát. Však já to pak dám. Jo, tak to, hej, počkej, co to je tady, jaký ten, Já nevím. To je clay, že? Jo, clay. No jo, Michale. Něco nám tady nechal. Ježišmarja, počkat, já to musím stlumit. Welcome to your star bunker. When I look into the eyes, it's over. Have a lot of fun. Bavte se na tebe. Ty, ono prší do háje, ne? Vím. Co bylo v té česce? Nic. Nic tam nebylo. Tohle to je bunker. A pamatujte tohle, musíte se bavit. Tohle je váš začátečnický bunkr. No. Jsem čekal, že nám tady něco nejde. Počkej, bacha. Počkejte, jak se to stalo? Mně to nejde se to... Jo, takhle. Jo. Já jsem doufal, že nám tam aspoň dá postel a zas nic. Jako to nejde. Jo, tady zase něco bylo napsaný, já jsem to zničil, nevadí. Počkat, tu ta farma tady byla, nebo? Jo, to už tady bylo, to je součástí. A jako tady máme to přežít, jo? A jak si uděláme vlnu? Zatažil bychom... Počka, tam v dálce něco to vidí. To mě připomíná, že bych to... Já to tam taky vidím, jo, je to jasný. Půjdem tam? Já už se tam sunu. Tak buď tady a to. Já tam jdu taky. Něco, jo, tak jo. Ono totiž není co dělat. Tam vidím čestku, čestka. Tam bude moje všechno, celý obsah bude můj, abys věděl. A ty to nestihneš, ty jsi pozadu, Zbláznil ses. Ne, já bych se s tebou podělil. Však když tak řekni, co tam je. Když tak se podívám na video a tak... budu trestat. Ne, jo, neboj. Tak ji otevřeme společně. Žádný společně. Takže zase nic. No jasně. No tak se... Já to uvidíš na videu, že nic nemám u sebe. O, já se looks topím. Like a piece of the ship. No jo, kus lodí, no. Toto je kus lodí, nebo? Tak ukaž, co máš. Fakt nic, že mám furt clay, pane bože. A promiň, to jsem nechtěl. Já jsem nevěděl, že to... Utop se. Že máš PvP ten zapnutý. To musí být zapnutý. No tak jo, bože můj. Takže mám jedna uhlí, čtyři tyčky, jednu postel, jeden chleba, dvoje zábradlí, jedno maso, čtyři wooden planks. Takže jako nic lahodného to není, abys věděl. Tak ta postel se aspoň bude hodit. Půjdeme se na ní střídat. No jo. Tak počkat, tak jdeme asi zpátky na ten. Na... Ne, ještě vytěžíme tady tu loď. Ježišmarja. Jak socky. Víš, kolik dřeva ty vole budeme potřebovat? Každý dřevo a... dobrý. A to asi jo, no. Já bych možná začal kopat někde v dolech. Však pak půjdem. Ale nejdřív musíme natěžit to dřevo. A to jedno uhlí, tyjo, na co sem tak může hodit? Možná na železo, až budem pálit. No. Nebo na to, no. NPCčka se tady spavnujou? Asi jo, že? Jo. A. Mohl tam být ten Bowmill. Aby... To bude mít pak dost. Počkat, to padlo jenom jedna sazenice? Jo. Tak to je hodně lahodný teda. No to je hodně vřítí. Já tady ničím tu loďku.
Tu ceduli tady nechám, to bude jediný, co tady po ní zbyde. Já udělám ten... A teď jsem se zasunul a sebral jsem všechno. Krumpáč jdu udělat. Dřevěnej? No, tak jaký jinej? Diamantovej, už bych ti tam viděl s diamantovým. Bych silně trestal. Krátce to tak trošku občas seká, no. Mně taky, já nevím proč. Tak možná, že to je tím, že to je na té verzi, ale nevadí. Mně se nechce downgradeovat. No. Ty blaho, mám takovej hlad. Úplně neskutečný, úplně mě... Jako v reálu? Jo, úplně mě bolí břicho. Já moc hlad nemám, protože jsem se výdatně nadlábnul. Čím? Co jsi zdal? Ty si to nepamatuješ. Ne, už toho bylo tolik, že... Měl jsem banán. Banán, no. To je výdatné jídlo. Ne, já chci nějaký maso, hranolky. Něco takového. Tak běž do kapitolky. Kde je crafting table? Do mekáče půjdu. Zbláznil ses? A ty tam půjdeš se mnou, protože já tam sám jít nechci. Ses posral. Musí být někdo, kdo mi to zaplatí, že? Hej, neber mi to, já to tady těžím celou dobu, pak ty se přivalíš a vezmeš mi to všechno. Jsi takový... Však já jdu taky těžit. No, teda jdeš těžit a hezky rukou. No jo, rukou. Počkej, jo, teďka mám... Tak, už si můžu dát dřevěný krumpáč. Hej jo, budem tady kopat... Hej, já jsem našel železo. Já ho vykopu, jo? Jo, dáme ho do společné čestky. Musíme se o všechno dělit. Tak počkat, tady, jo. Ježiš. Tak dobrý, už mám taky. Já ho tam dám. A ty vole. Co? Ej. Mě zavalilo. Dej mi nějaký wooden. Kurva, jsem spadl taky. Ej, musíme tím ale hodně šetřit. Jo. Já, totičky by to tam nějaký chtělo. Dej mi nějaký ty... Surový dřevo. Já nemám surový, já mám jenom to, co je teďka v česce. Tak já si vezmu trošku. Tak počkej, já se podívám, jestli už tam není. No, není. Co? Jestli tady už není ten strom. Stromový mlž. Počkej, já ho dám do vody, ať roste. Ono by to chtělo to. Uhlí. No, to by chtělo. A tady já... už je jedna ta... Počkat, a jsou tady vůbec jeskyně? Jo, jsou, pod tím. Tam jsou prý diamanty, jsem to viděl na videu. No, jsem zvědavý. Hey jo, ale musíme, budeme kopat tak jako, že tam budeme nechávat jeden blok jako schody. Co, já to tak vždycky dělám a jedna... A já jsem myslel, že budeme dělat takový ten čtverec, ale nevadí. A takhle. Kolik máš torček? Už jen dvě. Já mám jen jednu, já ti hodím. Uhlí vezla, tak já ho vykopu, počkej. Pak to dám do čestky. Jo ne, hoď to mě a já to půjdu vykraftit a kopej dál. Jo. A když tam budeš, tak mi vykrafti lopatu, jo, je tady hlína. Já udělám počkej. No, neudělám. Dej mě cobblestone tím pádem. Jo, počkej. A nemáš to dřevo u sebe, nebo? Cítím zombiky. Teda, slyším, necítím. Počkej, já ti hodím. 9 kousků. Tak jo. Udělí torčky. A ještě mě dej kamení. Kolik? Všechno. No všechno ti nedám. Tak kolik máš? Tak stack? 18. To snad bude stačit. A ještě mě dej, počkej, nemáš to dřevo u sebe náhodou? Mám. No vidíš. Pár kousků, ale. Jo. Já slyšel jsem zombíky někde. To nevím, jestli bude stačit vůbec na tu lopatu. Že by tady někde mohla být. Nějaká jesky. Jo, bude to stačit. Ajajaj, Lenocina over me. Ajajaj. Tu čekat. Takže dvě lopaty udělám. Jednu pro mě. Dvě sekery. A dva meče. No hlavně krumpáče. No a jo, meče taky, no. Už slyším ty zombiky někde.
Takže tak počkej tam s nima na mě. A krumpáč už máš, ne? Tak ale kamene, já docházím. Jo, tak děláme ještě dva krumpáče. Takže mám tady jeskyň. Tak počkej na mě. Ale neboj. Myslíš si, že budem potřebovat, počkej, já nechám ještě 3 dřeva, když tak pak na můj postel z toho. Ty jo, jak se udělá ty schody? No, zbylo jedno. Tak, máme 36 torček. Jo, bezva. Tak mi nějaký dej. Však počkej, já ti teďka všechno dám. A já pak ještě půjdu zaníst podstatné věci dolů. Počkej, počkej. Tady pojď nahoru. Tady máš jednu lopatu. Počkej, mi se teďka do to. Jednu sekeru. To a jeden krumpáč. Díky. Počkej, takhle si to udělám. Jo, tohle do zásoby. Ještě totičky nějaký. Jo, ty ti dám taky. Já jen teďka zanesu pšenici nahoru. Creeper tu na mě čumí. A jo, čekej. Ne, to nebude stačit. Tak čekej, co nebudu brát se? Tohle, tohle. Takže bych tam mezi neskočil. Je to celkem vydatná jeskyně, ne? Jo, počkej, ještě tohle si musím udělat. Já půjdu teďka zadat to pěstování. Protože já už mám skoro hlad. Doháje. Jo. Hlavně ty torčky, já tady... Ty vole, ona už je tma. Má co? Kde jsi? Okay. Já teďka jdu zadávat to pěstování, já nemám hlínu. Já musím pro torčky. Tak mi dej aspoň nějaký. Jo jo, však ti dám. Ale počkej. Já... Tady jsem. Jo jo, já jen zasadím semeno a dám ti půlku. No. Kolik máš ještě nějaký uhlí nebo ne? Ne, nemám nic právě. No, tady máš 18. Ale. A teď si zase uklidím věci a budu si myslet, jak se vydávám dolů. A zhnilý maso nemáš? Ne. A jsem nezabil zatím nikoho. Jo, tak jedem zabít, aby jsme měli zhnilý maso. No, tak. A jsou tady i creepři, jo? Aby si věděl. Ty vole, tam ty je... Ty vole. Ty bláho. Bacha, a... bacha, bacha. Ty vole. Ty vole, kurva. To je. Ty bláho. Ty vole. Ty taky. Všichni jsme dole. Ej, snad ty věci nám tam... Hej, ale jak to, že jich tam tolik? Možná tam to jsou... To je jedno, já jedu srovnat. Viděl jsem tam nějaký tvoje maso. Chleba. No. Ty bláho. Ty vole, další. Čupko! Já tě všechny vrátím, teďka se musím o ně postarat. Jo, já mám sekeru. Sekerou do hlavy. Tak jdu pomoct. A ty vole, kostlivec tady někde. Ty vole, tam další creeper. Ty vole. No, tak aspoň popravil toho. Tak. Pak se rozdělíme o věci. Ne? No tak počkej, já jsem měl... Měl jsem prostě od každé věci dvě a dřevěný krumpáč. Jo, takže počkej, takže... Cože jsi měl? Měl jsem od každé věci dvě a dřevěný krumpáč a 8 torčí, myslím. Jsem to točí? Jo, takže počkej, já ti to všechno rozpočítám. Jsem to točí. Co jsi ještě měl? Já mám... Ještě, myslím, že jeden... Měl jsem... Kolik máš krumpáčů? Já mám jeden dřevěnej teďka. Měl jsem dva kameny. No já mám teďka už jenom jeden kamenej. Tak jsem jednu sekeru, jednu lopatu, tak jeden meč. Jednu lopatu jsem měl. A počkej, dám ti... Kobl. Jo, a měl jsem strašně moc tyček. Kolik? Nějak 30, nevím. Uf, to jsem se jako, že jsme o ně přišli.
Počkat, ale někde tady musí být další naše věci. Ty vole, A meč mi dej. Ten mám jeden. Cože? Co se to děje? Jsem se slyšel. Fakt, to uvidíš na videu, že mám jenom jeden.